Dámy a pánové, vítáme vás u nového dílu Temných zpráv. Právě nám odešel Daniel Solecký, ale nacházíme se na Buchlově. Nacházíme se na Buchlově. Tohle je... Tohle? Dobrý, pojď sem. Už ne. Dámy a pánové, ještě my. tohle je třetí díl Temných zpráv a říkáme tomu... Je to třetí díl, ale je to letní speciál. Právě teď je léto, nacházíme se na Buchlově a užijte si sledování této nabité epizody Temných Zpráv v Buchlovicích a Na Fetu. hradě Buchlově jsem chtěl říct. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Temných zpráv. U pořadu, který říká zprávy. Jardomáčku, řekneš nám, na co se budeme těšit v tomhle letním speciále? Kvůli našim technickým nedostatkům se můžete těšit na pokračování, respektive ne pokračování, ale celý politický průzkum k aktuálním a nastávajícím volbám do Poslanecké sněmovny. Děkujeme. Dále se můžeme těšit na naše letní cesty po celé Evropě. Čeká nás reportáž z Jižní Francie, z Monaka, ze Slovinska a taky z Korfu, které jsou. Ale ještě předtím, jestli k tomuto všemu dostaneme, tak teď vás čeká speciální otevírání Pokémon kartiček s Alfredem Lahou. Krásný dobrý den, nacházíme se na gymnáziu v Uherském Hradišti, kousek od schodu, kde se náš šéfredaktor zlomil nohu. Máme tady speciálního hosta a speciální událost. Pokémon Paradox Rift. Scarlet and Violet. 10 additional game card. Je to od 6 a více let, takže už to nezapadá do cílovky našeho šéfredaktora. Musíš to sníst. Otevři to. Jdeme otevírat. Jdeme gamblit. Já nemůžu teďka, já budu mít špinavé karty, pane profesore. Profesionál. Tak jo, jdem na to. Pojďme. To by se hodně třepou ruky. To je tvoje premiéra tady, no. No právě, premiéra v Temných zprávách prostě, to je vždycky velký moment. Jo, fara. To je vždycky velký moment. Přesně tak. Jakožto former kameraman, prostě. Ne asi. Alfred Blaha. Ano. Tak jo, tohle dopředu. Naschledanou. To je totiž Energy. OK. Tak jo. Wow. A dámy a pánové, blížíme se do finálové rovinky. Máme tady Dark Energy. Co to znamená? Ta je vzácná celkem. To je Dan. Aha, tady. To jsou 2 centy tady, Rider, hoši. OK. Úplně bezcenné. Tak jo. Taky bezcenné. Jaké jsou tím pocity z otevírání? Úplně kámo. Kamu zrychlit to můj dopamin to nedává. Ne asi, a Danův taky ne. No Dan už to nedal. To je taky bezcenné. Cena? Jo, všechno je to bezcenné, kámo. Ne, toto možná trošku, ale... No, cena? A teď bude? Nebo kdy už bude? Cena? Ale jak bude svítit jedna, tak za ní, jenom. OK. Počkej. Tato. A myslím, že tato za ní už bude. OK, takže finální pocity. Pojďme na to. Bude to crazy, kámo, $100. A svítí. Ještě ne, tady zatím. Toto bude ona, toto bude ona. OK. Toto je ona. 3, 2, 1. Svítí! Wow, 50 centů, hoši. 50 centů. 140. Gamblete, děti. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost a pokračujeme v Temných zprávách. Ostatní reportéři Jaroslav Vojáček a Daniel Solecký vám představí stát Slovinsko tak, jak ho ještě neznáte.
Dobrý den ze sovětské postojné. Právě se nacházíme na oslavách vyhlášení nezávislosti Slovinské republiky. Dne 25.6.1991 vyhlásilo Slovinsko a Chorvatsko nezávislost na Jugoslávii. 25. června se událo více významných událostí. Například z těch českých dějin se Jan Lucemburský vrátil v roku 1315 po válečném tažení do Brna, kdy to válečné tažení vedl proti Matoušovi Čákovi, Trenčanskému. Dne 25. června se také narodil Pietro Fittipaldi, bývalý jezdec Formule 1. Z toho smutného soudku tento den zemřel i velice známý zpěvák Michael Jackson. Daňové úniky a gambling. Tohle je Monako. A taky jsou tam rychlá auta. Tak jo. A drahé. Jo. Takže dobrý den, ozýváme se tady z Monaka, konkrétně z Monte Carla a stojíme tady před kasínem v Monte Carlo. A náš plán je následující. Máme v plánu vsadit všechny peníze, které nám vydělaly temné zprávy, takže 0 korun a 2 spořící účty na červenou. A víte proč na červenou? Protože nemáme rádi černou. O 2 spořící účty později. Potom, co jasně ruleta hrála proti nám, u nás to vyvolalo otázku. A tou, kolik exotických aut bylo dnes prohráno v tomto kasínu? Odpověď pište do komentářů. Jak už se víme, tento rok Šárov prohrál v Monaku. Skončil druhý. Smůla pro Ferrari. Hlavně, jelikož tohle je jeho zemi. Ferrari. Jenže před pár dnama Ferrari vyhrálo letošní Le Mans. Jeden z nejprestižnějších závodů jezděný autama. Jak si můžeme všimnout, vnitřní obrubník tohoto Apexu je asi tak stejně světý, jak náš šéfredaktor po tom, co prohrál jeho spořák v Monte Carlo kasínu. Já taky. Takže vítám vás tady zase o pár kilometrů dál a jak se tak dívám kolem sebe, tak všechno je fakt nice. Nice. Dobrý den, jsme už 3. den ve Francii a přináším vám zprávu, která absolutně nesouvisí s Francií. Protože před 3 týdny pražský soud v Praze odsoudil cizince Kolumbijce Andrése Alfonsa de la Hoz de la Cruz na 8 let vězení a také ho vyhostil z České republiky za žhářský útok. Wow. Cizinec musí také uhradit škodu ve výši 115 000. Hodně peněz. Žhářský útok byl na pražský dopravní podnik. Alfonso Andrés de la Hoz de la Cruz by se chtěl vrátit do vězení do Kolumbie, aby mohl vídat jeho děti. Při soudu řekl, že byl zmanipulován a ovlivněn nějakou třetí osobou jménem Adrián, který byl z Kolumbie. A že nedokáže si představit, že by něco takového v životě udělal. Ale on to udělal. Tenhle žhářský útok souvisí s Ruskem. Řekl Fiala. Tohle byla opravdu fajn zpráva. Posíláme panu Fialovi klíčenku a taky posíláme slovo do studia. Kurva, jako klíčenk! Já to vrátím, co nás čeká za úžasnou další zprávu. Čeká nás zpráva od Matyho Dvouletého a jeho reportáž z korporátního konspiračního Korfu. Moře, pláže a slunce, ale zatím vším se skrývá něco temnějšího. Vítejte na Korfu, na ostrově, který je sus.
Na Korfu si lidé jezdí za pohodou a za klidem, jenomže věděli jste o tom, že historicky zde byly hlavně vojenské pevnosti a základny? Sus. A věděli jste o tom, že se zde narodil princ Filip, vévoda z Edinburghu, který má přímé napojení na britskou královskou rodinu, tedy na reptiliány? Sus. A věděli jste o tom, že některé části Korfu jsou blíž k Albánii než k pevninské části Řecka? Sus. Znamená to, že tento ostrov vlastní Bill Gates a sleduje nás přes suvenýry? To bohužel nevíme. Ale znamená to, že je tento ostrov sus? Samozřejmě. Každopádně tohle všechno nám vysvětluje, proč je tak velký poměr alkoholiků na tomhle ostrově. Vítejte na Korsku. Nyní přichází již tradiční rubrika našeho románopisce a antropologa Jaroslava Vojáčka, a to fun facty Jaroslava Vojáčka. Dobrý den, momentálně se nacházíme v Uherském Hradišti, ale věděli jste, že v Bratislavě, hlavním městě Slovenska, byla korunována Marie Terezie? Erwin Rommel, takzvaně, mi světí noha. Pouštní liška byl velice uznávaný generál, který táhl třeba na západ, jako jeden z mála nacistických generálů byl uznáván. Objevil se na titulní obálce časopisu Times a byl velice uznáván kvůli tomu piča, že nepáchal takové zvěrstva na civilním obyvatelstvu a zacházel s vojenskými zátci dle etnických a správných řádů v podstatě. Byl velice známý kvůli tomu, že byl hlavní generál a velitel Afrika Korps. A on byl hodně zajímavý, protože Afrika Korps a ta jeho armáda... Dobrý, děkujeme za ten fun fact, Jardo. Počkej. Nové 18letý. Já jenom řeknu jednu věc. Okay. Early husiti byli dobrá věc. Late husiti můžou za komunismus, katni to. Okay. Je to díl. Vítejte v novém díle Temných zpráv. Late komunisti, ta pičo husiti. Ale to nemění ten fakt, že v Číně je program, kde se každých 9 hodin otevírá nový Starbucks. Což je plus minus polovina otevření Starbucksů každý den. Protože ve světě je plus minus 6 až 8 nových Starbucksů každý den. Jako je jedna z nejvíc rozrůstajících firem na světě. A tak je to banka, protože my to víme. Dámy a pánové, situace, která mě donutila až se postavit z mojí reportérské židle. Právě teď přichází náš skvostný host, a to zas a opět známý Jaroslav Vojáček. Poprosíme potlesk. Já to znám, jsem přišel dnes při této slavnostní příležitosti vlastně ukázat a představit. Já se tady jdu bavit o mém politickém výzkumu, o tom průzkumu, který jsem prováděl v hlavním městě Praze právě před poslaneckýma sněmovnama, a bylo to ohledně politiků, byly to rozhovory s místními lidmi, místními obyvateli, a bohužel už se nám to stalo po několikáté, kvůli technickým nedostatkům to nemáme jak zpřístupnit všechny videa. Právě jsme tady našli alternativní způsob a využili jsme moderních technologií, co nám nabízí naše studio, a takže můžeme se na to podívat. Mati, jelikož jsem polovina momentálně tohoto štábu, tak bych tam chtěl, sorry brácho, tak bych chtěl, aby tam bylo zmíněné, že jako jsem externista pro tento díl. Děkuji. Řekl si shoutout, jako, protože bez mě by to taky nevzniklo. Dobrý den, jak jistě víte, blíží se volby do poslanecké sněmovny, a proto jsme se rozhodli vyrazit do terénu a zeptat se lidí v Praze, v hlavním městě, na jejich politické názory. Takže, jak byste se radili 3 české politiky, stejně jak Filip Turek a Karel Havlíček, Motherfucker. No. Turek. Ale musí mít dobrý aut a znamená. Auta a rychlost má. No tak jo. Tak jo. Mary Turek, Kiss, Boži. Jo. A Kill. Jo. Havlíček. Jo. Dobře. Děkujeme moc.
Who will you choose? Very factor. Von der Leyen, Kamala Harris, Okay. and Who was the first one? von der Leyen, the EU ambassador. You von der Leyen. Okay, okay. Kamala Harris, Yeah. and Angelina Okay. Angela Merkel, we can kill. Yeah, okay, first one. How do you Kill. pronounce? Yeah, Angela Merkel kill, yeah. Camilla Harris. I think it's the best. Ouais, Okay. ouais. Okay. And von der Leyen, She non. must have a lot of money, so marry her. Ouais. Okay, Maria. okay, thank you very much. Have a nice day. Dnes naději na Mary Fuck Kill, Zdeňka Hřiba, Filipa Turka a Petra Pavla. Turka Kill, Petra Pavla Fuck a třeba Mary. Mary nebo Kristova? Mary. Tak ten je tam Fuck nebo Kiss. Kill? Počkej, to je tam Mary Fuck Kill. No dobrý, tak Mary Petra Pavel. Fuck. Ten Hříbek nebo jak se jmenuje. A Kill Turka. Tak jo, tak děkuju moc. Mějte se, ahoj. Máme tady Mary Fuck Kill. Samozřejmě, abyste zjistili ohledně popularity a ohledně oblíbenosti politiků a koho, kdo bude případně volit, musíte se zeptat jenom na důležité otázky. Mary Fuck Kill je to věc, která je počty. Ať nemáme nějaký dopárek. Tady jsme se na Mary Fuck Kill. Je to jenom pro vysvětlení. Je to podle anglických slovíček. Kill je zabít, fuck je ošoustat. Mary je si někoho vzít. To samé jsme měli i u žen. Ale hlavně nás zajímají muži. Děkujeme za vysvětlení, Jardo. Takže naši dotázaní dostali 3 jména z politického spektra. Vybrali jsme si 5 tady krásných jmén. Petr Pavel, Karel Havlíček, Dominik Feri, Zdeněk Hřib a Filip. A oni dostali vybrané 3 jména z těchto 5 a měli je rozřadit do těchto 3 kategorií. Můžeme začít u slova kill. Petr Pavel získal velice málo. Možná je to kvůli tomu, že nebude kandidovat do poslanecké sněmovny, ale je asi hodně oblíbený. Ještě vysoko v kill byl Karel Havlíček. Po Petru Pavlovi tedy následuje Karel Havlíček. Ano. Ten má taky vysoké procento kill, až téměř přes 60 dotázaných dokonce. Nevím, čím to mohlo být, možná jsou splety s Karlem Havlíčkem Borovským, který už je dávno mrtvý. Dále tady je Dominik Feri, který získal velkou oblibu o žen. I přesto, že nemusel používat fantu a suverénně byli v této kategorii. Má skoro 100 dotázaných, tak odpovědělo. A je na tom zajímavé to, že největší tady úspěšnost má náš jediný politik nekroidní rasy. A také viděli jste, že 100% černých politiků v České republice, kteří se dostali do poslanecké sněmovny, skončili ve vězení. Teď už to víte. Zdeněk Hřib, primátor města Prahy, taky docela velice nízké hodnoty, furt tady máme. Filip Turek trošku výš než Zdeněk Hřib, ale velice oblíbený stále. Možná i kvůli těm zajímavým vztahům, které se nachází v islámském náboženství. Fakt, a.k.a. ošoustit. Máme tady Petr Pavel, dostal krásných okolo 20 dotázaných, Karel Havlíček míň, Dominik Feri velice málo, také musím podotknout, že to bez použití fanty. Zdeněk Hřib dostal hodně a nejvíce suverénně dostal Filip Turek díky jeho rychlým autům, rychlému zakončení a rychlému vjezdu. Mary. Jo. Mary, Petr Pavel, náš prezident. Já nemám co dodat, prostě PP, big PP. Jo, tak až tak. Karel Havlíček málo, Dominik Feri ještě míň, Zdeněk Hřib druhý nejoblíbenější a Filip Turek. Teď se už přesouváme na ženy. Tam jsme dotázali jenom 2 Francouze a zeptali jsme se na 3 jména. Angelika Merkelová, Kamala Harris a von der Leyenová.
Bylo to velice jednoznačné. Po tom, co jsme jim řekli kategorie a řekli jsme jim, že hned zaznělo Merkel kill. Von der Leyenová... Můžu jenom se zeptat, co to má společnost s poslaneckou sněmovnou v České republice? Dobře. Von der Leyenová dostala 100% v kategorii té prostřední a v May Kamala Harris. To bylo vše, děkujeme moc Martinu Dvouletemu za tady můj doprovod a předávám se zpátky do studia. Děkuji, Jardo. Dámy a pánové, tohle bylo všechno z dnešního dílu Temných zpráv. Já vám děkuji za sledování, jak vidíte, tak už tady žádný výzkum není, protože Jaroslav Vojáček, náš expert, se právě teď přesunul na své již také velmi oblíbené místo, a to pod stolem. Rád drží značky, hlavně ty. Pro všechny, kdo se někdy cítili stranou, vaše světlo je nenahraditelné. Rozdílnost je hudbou, která dává světu rytmus, a odvaha být sám sebou je plamen, jež nezhasíná. Vaše kroky dláždí cestu těm, kdo půjdou po nás. A vaše hlasy šeptají i těm, kdo zatím mlčí. Jste důkazem, že naděje má tisíce tváří a budoucnost roste z odvahy. Věděli jste, že nejvyšší hora Slovinska, která je i ve znaku na státní vlajce, Triglav, je stejně vysoká jako 13 259 ventikelínků ze Starbucksu a standardní velikost figurky Lega, včetně pokrývky hlavy?